Dobrý den. Chci vám představit společnost Jubela, respektive společnost Jubela Edu, což jsou vzdělávací společnosti zajišťující na našem trhu vzdělávání. Tato společnost vznikla již v roce 1999 v podstatě jako pokračování volné školicí činnosti jejich zakladatelů. Tato společnost si brzy našla svoji pozici na trhu, nejprve v rámci vzdělávání IT kurzů, pořádání přednášek, školení v celé oblasti počítačových programů. Nejprve jako společnost, která zajišťovala vzdělávání pro vzdělávací agentury, následně pro malé firmy, následně pro větší firmy. V současnosti zajišťuje vzdělávání pro celou řadu úspěšných velkých českých firm, státních institucí, ministerstev a úřadů práce. A to téměř ve všech oblastech činností. Jak finanční instituce, tak státní organizace a ministerstva, tak velké strojírenské firmy z oblasti automotiv i z oblasti standardního strojírenství, stavební firmy a další. Současně máme dlouhodobé smlouvy na dlouhodobé vzdělávání jak v rámci úřadu práce, tak v rámci ministerstev, Armády České republiky a větších strojírenských společností. Od tého vznikla naše společnost s vyškolením mnoha desítkami tisíc úspěšných absolventů. K našim nejžádanějším a nejlépe hodnoceným kurzům jsou kurzy z oblasti IT, a to jak základní kurzy v rámci kurzu Microsoft Office, pokračovací kurzy, kurzy programovací, kurzy standardního programování webu, standardních programovacích jazyků typu Python a dalších a v poslední řadě kurzy z IT, co se týká kurzů správcovských, kurzů administrace, kurzy správy sítí a správy operačních systémů. Dále se orientujeme na kurzy technické, a to jsou především kurzy z oblasti elektrotechniky a strojírenství. A v poslední řadě kurzy stavební. Co se týká kurzů strojírenských, zde můžeme nabídnout kurzy standardního obrábění, takzvaného klasického obrábění, v poslední řadě s doplněním na současné IT požadavky. A samozřejmě standardem naší společnosti, co se týká strojírenství, byly vždy kurzy CNC obrábění a CNC programování. V poslední době s využitím umělé inteligence. I naše ostatní kurzy obchodní, kurzy manažerské, osobnostní, marketingové, nezaostávají za ostatními vzdělávacími společnostmi. Máme výborné lektory na kurzy projektového řízení, procesního řízení, kurzu marketingu a v poslední době kurzy implementace umělé inteligence na všechny tyto oblasti. Společnost Jubela sídlí od roku 2006 ve svých vlastních prostorách na Praze 5, kde má umístěny své hlavní učebny a konzultační místnosti. Dále má k dispozici učebny na Hládkově a na Praze Zličíně. Na Praze Zličíně většinou učíme naše technické kurzy, na Hládkově učíme naše programátorské kurzy. Současně máme uprostřed Brzkých lesů mezi Prahou a Plzní umístěny naše školicí středisko Kvásek, což je vlastně velká budova, která disponuje několika učebnama na vzdělávání technických věcí, co se týká CNC, obrábění, v poslední době kurzy elektrotechnické, kurzy fotovoltaiky a dobíjecích stanic. Současně disponujeme mobilní počítačovou učebnou pro převoz k zákazníkovi a máme možnost učit přímo u zákazníka. Naši lektoři jsou odborníci, kteří dlouhodobě pracovali a získávali zkušenosti u mnoha českých významných společností. Většina našich odborníků disponuje certifikacemi, autorizacemi, akreditacemi jak MŠMT, tak standardních odborností. Mnozí externisté jsou vysokoškolskými učiteli a více než polovina lektorů publikuje. Kromě komerčních vzdělávacích aktivit se podílíme na vzdělávacích akcích podporovaných úřady práce, podporovaných ministerstev a provádění rekvalifikačních kurzů. A to jak pro vlastní úřady práce, tak pro ministerstvo průmyslu, pro Armádu České republiky a další velké státní instituce. A samozřejmě komerční společnosti, z nichž především jde o společnosti strojírenské a automotiv. Současně máme akreditaci k realizaci vzdělávacích programů v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků a autorizace pro provádění státních kvalifikačních zkoušek. Posledních zhruba 5 až 10 let se naše společnost situuje především na IT kurzy, programovací kurzy, kurzy správy sítí, správy operačních systémů a správy administrace malých firm, co se týká IT technologií.
posledních 5 letech naše společnost našla své místo na trhu v rámci kurzů elektrotechnických, kde se řadíme mezi největší společnosti, které dokážou vzdělávat v elektrotechnice a v dalších ostatních podpůrných oborech, jako je například fotovoltaika, dobíjecí stanice, slaboproud, chytré domácnosti, technika průmyslu a tak dále. Tímto bychom vás tedy chtěli pozvat na naše následující kurzy. Vítejte na učebnách společnosti Jubela Edu. Pojďte dál. Dobrý den, vítám vás na našem vzdělávacím středisku společnosti Jubela a Jubela Edu. Toto školicí středisko je tady v příjemném lesním prostředí mezi Prahou a Plzní. Děláme tady kurzy, většinou technické kurzy, kurzy IT a nějaké obchodní kurzy a kurzy elektrotechnické. Uvnitř budovy máme 2 vzdělávací učebny. Jedna je na technické věci, jedna je na obecné věci. A tady na pozemku, tam se podíváte, tam máme pro elektrotechnické kurzy, respektive kurzy fotovoltaiky, připraveny modelovou přípravu fotovoltaických panelů pro finální kvalifikační zkoušky. Pojďte se podívat dovnitř.
já vás vítám v kurzu vlastně základů strojního obrábění. Určitě mezi to strojní obrábění patří vlastně vrtání, frézování a soustružení. Vlastně ty rozdíly jsou prostě daný prostě dávno věkem, prostě vznikalo to tak, jak vlastně se člověk vyvíjel a tak, jak získával vlastně různé dovednosti, vědomosti. A nicméně dneska bez toho obrábění prostě ty základy toho obrábění, tak už to dneska nejde. V našem kurzu vlastně budete mít možnost vlastně naučit se prostě nějaký základy, nějaký návyky vlastně při soustružení a frézování v případě. A říkám, je to nejzákladnější základ prostě veškerého obrábění, třískového obrábění kovů. V tom kurzu vlastně začíná se to základama prostě tím, že se předpokládá, že umíte třeba měřit posuvným měřítkem, že umíte číst strojírenský výkresy. To je první předpoklad úspěšnému zvládnutí toho kurzu, no a potom samotné dovednosti toho soustružení a frézování prostě byste měli tady získat. A přitom vlastně si to budete moct vlastně i vyzkoušet vlastně tady osobně na těch strojích, který tady máme. Máme tady hrotový univerzální soustruh a máme tady univerzální nástrojovou frézku, vlastně výrobek TOSu Žebrák. A na těch vlastně se získává taková ta základní praxe. V dnešní době určitě vlastně součástí vlastně té strojírenské výroby, tak musí být tam v první řadě vlastně taky nějaká přesnost výroby. A k té přesnosti té výroby určitě slouží vlastně k tomu, abyste udělali správný rozměr, ať je to na soustruhu průměr a dílkový rozměry a při frézování prostě ten pohyb v základních 3 osách, tak prostě na to se používají vedlejší pohyby, strojním posuvem třeba, nebo ručním posuvem. A ta přesnost vlastně dosahujete pomocí noniusu, který máte u každé ty osy prostě daný. No a dneska vlastně v době digitální, tak i na těch konvenčních strojích vlastně k získání té větší přesnosti a lepšího prostě asi měření, tak prostě může být stroj osazený vlastně odměřováním v těch osách vlastně. U toho soustružení máte dva vedlejší pohyby, se tomu říká. Vždycky jeden hlavní pohyb, který je spojený s otáčkama vřetena, ať je to soustružení, ať je to frézování, ať je to vrtačka. Vždycky se tomu říká prostě pohybu vřetena, se říká hlavní pohyb. A pak máte pohyby vedlejší a u vrtačky je to jeden vedlejší, u soustruhu jsou to 2 vedlejší pohyby a u frézování máte 3 vedlejší pohyby a v jednotlivých osách. No a ty pohyby prostě říkám, můžete používat buď ručním posuvem, anebo strojním posuvem, ale v každý ten pohyb vlastně může být řízený nebo kontrolovaný vlastně tím digitálním odměřováním. O tom digitálním odměřování asi vám řekne víc prostě kolega inženýr Valášek, prostě o tom principu, to, jak to funguje možná. My jsme si ukázali vlastně základní nastavení vlastně toho odměřování, jak se najíždí nástrojem vlastně k tomu průměru, jak se to seřizuje, jednotlivé ty rozměry. Začneme tím, že prostě musíme si uvést ten stroj do nějakého provozu. K tomu vlastně určitě slouží hlavní vypínač. Musíte nastartovat pohony. To je zelený tlačítko, jakmile naběhnou pohony. Prostě ten soustruh je připravený k tomu, aby vám sloužil. Hrotový univerzální soustruh
Takový je oficiální název vlastně toho stroje, na který se budeme teď učit nějakým způsobem obsluhovat. Prostě ten soustruh má 5 základních částí. Je to vřeteník, pohybové, posuvové ústrojí, lože a koník. Takže to jsou hlavní části hrtového univerzálního soustruhu a ten hlavní, teda vlastně vřeteno, vám vykonává hlavní pohyb. Je to jedinečný způsob, vlastně, jak poznáte, druh obrábění. Prostě tam se jedná o tom, že máte nástroj a máte obrobek a to, co prostě vám vykonává ten hlavní pohyb, tak o takový obrábění se jedná. Prostě a soustružení je jedinečný právě tím, že hlavní pohyb vlastně vám vykonává obrobek a vedlejší pohyby vám vykonávají nástroje, to znamená soustružnický nože. U všech ostatních obrábění, ať je to frézování, vrtání, obrážení, broušení, prostě, tak ten hlavní pohyb vám vykonává vřeteno, vlastně to znamená nástroj, ve kterém máte utnutý, ať je to vrták ve vrtačce nebo fréza na frézce. A jedině u soustružení vlastně ten hlavní pohyb vám vykonává obrobek. Díky tomu vlastně dostáváte vlastně obrobky, u kterých se říká, že jsou rotačního charakteru. To znamená, že jsou někde nějakou řízený podle nějaký osy a ta osa vlastně je osa zároveň toho soustruhu. Takže když se budeme věnovat tomu vřeteníku, vlastně podle názvu vlastně máte tam uložený vřeteno. To vřeteno musí mít uložený jak radiální, tak samozřejmě axiální, aby se vyrovnávaly ty síly, které tam vznikají při tom obrábění. To pohybové ústrojí, který tam je, tak je zaprvé je pohybový ústrojí, je tam nějaký elektromotor, který vám slouží k tomu, aby vám vykonával vlastně ten hlavní pohyb. To znamená, to je pohyb vřetena. V našem případě tady u toho soustruhu vlastně je tam motor, vlastně, který můžete plynule regulovat otáčky, vlastně tady pomocí tady toho potenciometru. Můžete regulovat otáčky. Ty otáčky zase se volí podle toho, jakým materiálem děláte, jaký používáte nástroj, z čeho máte nástroj. Podle to jsou vlastně věci, podle kterých vybíráte vlastně ty otáčky, nebo volíte otáčky toho obrobku. No a v tom pohybovém ústroji je ještě zase další věc, a to je ještě pohyb vlastně těch vedlejších pohybů vlastně. A to je závislý zase na tom otáčení toho vřetena pomocí ozubených kol. Vlastně tam máte převodovku uvnitř vlastně a ta převodovka prostě vám obstává pohyb v ose. Dneska se tomu říká pohyb v ose Z. A tady máte příčný posuv a ten máte označený osou X. A oba dva ty posuvy vlastně, nebo tyhle ty pohyby, tak jdou jak ručně, tak strojním posuvem prostě ovládat. Lože máte dvoje, vlastně máte vnější a vnitřní lože. Na tom vnějším loži máte zařízení, kterým se obecně říká support, to je tato část toho stroje. A zase se skládá z podélného supportu, z příčního supportu. A tady nahoře vlastně vám to končí nožový support, který máte nožovou hlavu, do kterého upínáte nástroje základní soustružnický nože. Ten nožový support má pouze vlastně ruční posuv, ale zase jako prémium je tam, že tady povolení prostě 2 šroubů, tak získáte to, že můžete
ten nožový support natáčet a můžete soustružit kuželové plochy. Jak vnější, tak vnitřní samozřejmě. Takže to na tom vnitřním loži vlastně máte poslední díl z těch hlavních dílů toho soustruhu, a to je koník, do který především slouží k tomu bezpečnému upnutí obrobku, kdy si máte upnutý v univerzálním sklíčidlem, máte upnutý obrobek, pokud prostě to tak ta technologie vyžaduje a máte prostě ten obrobek delší, vlastně, tak si ho musíte mít podepřený hrotem kvůli té bezpečnosti při práci. A jinak samozřejmě místo otočného hrotu, který vám tohleto obstarává, tak tam potom můžete upnout třeba vrtací hlavičku a můžete vrtat výhrubníkem, výstružníkem, prostě dělat třeba přesný rozměry otvoru. No a tak když jsme se bavili o té přesnosti té výroby, tak samozřejmě v každé té ose, kterou tady pohybujete, tak ke každému tomu ovládacímu prvku, tak máte přiřazený takzvaný nonius, dělící kroužek, na který máte prostě označení vzdálenosti, a tak, abyste dělali podle nějakého zadaného průměru nebo požadovaný průměr, abyste dovedli udělat, tak prostě tady máte ten kroužek rozdělený prostě podle toho, tak na milimetry, desetiny, a můžete dělat až na setiny milimetrů, ale ty setiny právě prostě, když potřebujete udělat ten obrobek přesnější, tak na to vám bude sloužit vlastně to odměřování v tom digitálu. Tím děláte dílkový rozměry, tím podélným supportem, příčným supportem děláte průměry a zase můžete dělat podle druhu, vlastně můžete dělat jak vnější, tak i vnitřní průměry můžete soustružit. To digitální odměřování je dneska už vlastně, myslím, i standard vlastně u toho při té konstrukce a prodeji vlastně těch dnešních moderních strojů vlastně, tak každý ten stroj vlastně by mohl být asi osazený nějakým tím odměřováním. To odměřování vlastně tady máme jen takovýmhle způsobem se to zapíná, musí se chviličku počkat, až se to načte. A samozřejmě tady potom potvrzujete a máte tady nějaké nastavení, které vlastně si pamatuje z toho posledního odměřování. Jak jsem říkal, vlastně máte tady dílkové rozměry, u toho obecně, u těch rozměrů nebo u toho odměřování, jakmile se napíše osa Z, tak je to osa vřetena. To znamená, my máme vodorovně tady vřeteno, takže tadyhle vlastně tohleto je pohyb vlastně v ose Z. A osou X vlastně tady si děláte průměry. Zase na jednu, na druhou stranu. Dalším vlastně tím postupem, který vám chci ukázat, bude to, že jak se to seřizuje na jednotlivý nástroj, prostě tak, abyste nemuseli dělat podle pravítek nebo podle těch základních vlastně těch noniusů, těch kroužků, co jsou tam na tom soustru. Nicméně v dnešní době vlastně asi ta přesnost té výroby je jedna z největších požadavků vlastně na přesnost vlastně a takový. Takže tady si můžete pomáhat vlastně. Tady máte hodnoty vlastně v milimetrech. První číslo jsou desetiny, pak jsou setiny. To je největší
v takovém tom běžném provozu vlastně na setiny milimetrů by měl udělat každý odborník, no, tisíciny milimetrů, to už je v podstatě takový vedlejší prostě produkt, možná někdy matoucí, protože skutečně v tom základním obrábění tak se dělá pouze na milimetry, desetiny a setiny. Tisíciny milimetrů vlastně jsou rozhodující, ale třeba v leteckém průmyslu, ale to jsou na to prostě specializované firmy, které prostě takovýhle přesnosti prostě dovedou. Musí mít nějakou stálou klimatizaci, vlastně teplotu vlastně v té dílně, vlhkost vzduchu a všechno, a teprve potom můžete dělat na tisíciny milimetrů. Běžně vlastně vám stačí vlastně na ty setiny toho milimetru. Takže teď bych vám ukázal postup vlastně toho, jak se najíždí nožem, jak se označuje nůž prostě do toho odměřování. Vybral jsem si stranový ubírací nůž. Mám upnutý, mám ho vyrovnaný, vystředěný pomocí vlastně tady toho šroubu nahoru dolů. Tak já si ten nůž můžu prostě vyrovnat do středu, což je základní podmínka správného obrábění nebo soustružení. Máte přesně v ose toho soustruhu vlastně ten břit. Takže já když si upnu nástroj, ten postup té výroby je o tom, že v první řadě to, co děláte, tak si vždycky pouštíte hlavní pohyb, to znamená pustit vřeteno, otáčky vřetena. Tady si volíte velikost otáček tady tím potenciometrem. A ty otáčky si volí podle průměru obrobku. Volíte si ho podle toho, z čeho máte nástroj a z čeho máte obrobek, z jakého materiálu. Takže to je první věc. Přijíždíte si k obrobku. Vždycky se přijíždí k obrobku, pokud je vykonávaný hlavní pohyb. Znamená, já si tady jeden můžu zatím odsoustružit vlastně zbytek toho materiálu. Tak. Tady tomu se říká čelo obrobku, takže první si děláme čelo obrobku a bude to výchozí plocha pro dílkové rozměry, tak si ji tady označíme jako 0. To znamená, vezmeme Z, nevím, proč je to tady v obráceně, ale tady vynulujeme Z a řekneme, že to je 0. A můžeme Enter. Tady máme už označený Z rovná se 0. Tady pokud já pohnu, vlastně je to pohyb po přímce, lineární pohyb. To znamená, jestliže mám někde 0, tak doleva je minus a to, co je doprava, tak je před tím obrobkem. Takže tady vlastně teď mám třeba, tady potom, když si pouštím, tak mi tady najíždí prostě a můžu si sledovat vlastně ten pohyb na tom displeji. A tadyhle jsem ujel 10 mm vlastně dílkovýho, 10 mm prostě dílky toho obrobku. Ještě k tomu, abych mohl dělat vlastně, tak potřebuju, abych si mohl najet ose X, tak si potřebuju zase už spolupracovat s posuvným měřítkem, kdy si změřím polotovar. Ten polotovar je 20 mm, 20 mm, zase
pustím otáčky a přijíždím teprve potom přijíždím k obrobku. Dotknu se povrchou obrobku. Odjedu si mimo obrobek, tak abych mohl teď si zapsat, volím X a vím, že to je 20 mm průměr. A mám to tady označené. Tady už mám průměr toho obrobku a teď vlastně tady si můžu sledovat, prostě jaký průměr chci dělat. Prostě zabírám. Pro to přesnější potom určení zabereme 2 mm. Tady si sleduju třeba 12 mm. Vypnu strojní posuv a ručně si dojedu na tom. Tady je právě to klamný. Musíte rozlišovat, pokud chcete dělat, jestli děláte tolerovaný rozměr nebo netolerovaný rozměr. A takový, ale říkám, tady setiny nebo tisíciny milimetrů prostě při tom netolerovaném rozměru tak neznamená téměř nic. Takže si tadyhle odjedu, zastavím obrobek nebo zastavím otáčky a můžu si překontrolovat. Dal jsem tam průměr 18 mm, takže tady, když jsem to naměřil, tak by tady mělo být 18 mm, je tam 17,8. Takže uděláme korekci vlastně takzvanou, že si zmáčkneme tohleto a napíšeme tam rozměr, který jsme takhle si ho přepíšeme. Tohleto je rozměr, který jsme naměřili a teď by to mělo být už skalibrovaný naprosto přesně. Jestliže chceme dělat průměr 16, tak tady už můžeme důvěřovat vlastně tomu odměřování. Určitě jsou tam 2 mm, nebudeme to dělat na jednu třísku zabírá, tak si tady třeba necháme o půl milimetru přídavek. Sledujeme dílkový rozměr 12 a zase ručním posuvem si dojedeme přesně na rozměr. Vyjedeme mimo obrobek. Můžeme si ještě překontrolovat. Měli bychom tam mít 16,5. Je tam 16,45. Takže rozdíl je tam nějakých 500. Můžu znova ještě teda udělat korekci. Mám tam 16,45 a dáme si finálový průměr a ten už by mohl být přesnej. Pokud děláme průměr na čisto, už se nevracíme po tom povrchu toho obrobku, ale odjedeme si příčným supportem. Zároveň si uděláme na čisto vlastně dílkový rozměr.
odjíždíme s nástrojem a můžeme odjehlit vlastně každou hranu, kterou ten soustružník vytvoří, tak by měla být ošetřená. No a tady bychom měli mít průměr a je tady rozměr 16,3. No. No, tak asi můžeme ještě třeba dokončit, jestli tam máme 0,3 rozdíl. Další věc, vlastně to jsou, říká se tomu dokončovací operace, pilování, smyrkování, leštění na soustruhu. No, to mám ještě, tady máme 16 mm. Tak máme hotový průměr, máme hotový délkový rozměr a můžeme vyndat obrobek.